Eriku, jestli budeš smát, ty vole. Já se nesměl, už jsem moc nervózní. Takhle? Ano. Spojku do záběru je prvkus. Napřed, pouště. Co? Pouštěj, mírně, pomaličku. Protože Ale- pojedem dozadu, vole. Klidu, promiň. Teď se rozjížděj se, prostě se Tak to rozeď. prosím tě, Až ti řeknu, jak pustíš rukáv, rozjížděj se. Hej. Rozjížděj se, bez rukávu. No nemusíš tolik. Ivi, kurva, Ivi. V klidu. Dvojka. Dvojka, to je jasný, ne, Eriku. Ale dobrý, že? No to bylo úžasný, vole, ještě s rukávem, pičo. Můžeš aspoň poslat ten rukáv, vole. Vole, ježišimarja. Piča, už jsme jeli, vole. Ivi, to bacha na to, vole. Otáčí se, ne, bacha, nedávej ten plyn, tolik nedávej, Ivi. Ivi, co tady díry, ty tlumiče nejsou na díči. Ivi. Já Ivi, jsem... vole. Tak to ještě jezdí dobře, vole. Eriku, já jezdím. A zkus tam dát taky trojku, vole, ne? Nebudu tam dávat trojku, protože kdybych tam dala trojku do prdele, tak bych asi jako... Co? My jsme jako na horský dráze, nebo co děláme? Eriku, Kurva. fakt jako... Že byste mě pochválili třeba. Ale úžasný. Bacha, strom, kurva, Ivi, vole. Kurva. To jsem taky dělala taky. Přesně toto, no. To jsem se... Ivi, dobrý, tak už vím, jak jezdíš. Eriku, vole. Jako dobrý, ne? No úžasný, tak Ivi přes ty díry nemusíš dávat tolik ten plyn. Jo? Plyn nebo se jim vyhýbá. Jo, dobře. Dobře, Eros. Hej, neříkej to tvému taťkovi, prosím tě, že jsem jezdila. Já vím, Tomu že... neřeknu, já vole, vím, protože že by by to to... už ti nepůjčil. Já vím, že by to pro něho Kurva, byla kurva, Ivi, tam to pole není jen tak. Já vím, že by to pro něho byla čest, ale jako nemusíš mi to říkat, jo. Strom, pozor, strom. No, ty jsi mi dobrá, Jo. vole. No, už máš spojku, vyřaď. Ne, Tak se otoč a už končíme, vole. Pardele, tolik to, ty vole. Pičo. Já jsem horší, jak kdybych šel popryt do autoškody, pičo. Si máte mi srdce, vole. No tyjo, ty se spoučila, bacha, tam je zase, no. Eriku. Ne, protože já jsem fakt nervózní. Dobrý, Ivi, tady zastavíme. Ivi, spojka, brzda, jo? Spojka, brzda, spojka, Počkej, teď si držíš. zkusím rozjet, jo, ještě jedno. No tak z kopce to musí. No, Ale Počkej, ty jsi tam dal neutrál? dál jsem Po neutrál. spojku je tam neutrál. Teď ti něco řeknu. Zmáčne spojku. Hej, a jdi do budeš- prdele s tím telefonem. Drž hubu chvíli, soustřeď se do píče. Nebudeš furt hrabat. Pustí, zmáčne spojku, dívej se, to je plyn, spojka. No. Takhle bude plyn, nepoušť. A takhle to budeš pouštět tu spojku, až Jo. ucítíš to auto bude... Až to bude tady. Tak když nemáš plyn, tak to tam nebude. Říkám bez jo. plynu. Prostě To je nemluv. svoboda mě Jseš to- ve škole, nemluv, prostě hej, co? Kurva, hej, ona je taková furt, nenatáče to do piče. Prostě dívej, zmáčneš spojku a budeš ji pouštět, až ucítíš, že to auto brble, že to chce, tak přidáš plyn a pustí spojku. A nebudeš hrabat furt, jo? Tak to zkus. Klidně si nezmáčni brzo a ti pustím rukáv. Ivi, prostě šlápni. No, teď můžeš, zešlápni spojku. Jednička. To je trojka, jednička je takhle. Pouštěj spojku, pomaličku v klidu a přidávej si plyn. Dobrý, ten plyn takhle. Spojku, máš spojku, kurva. Dobrý, tak jo, tak jsme se pravili. Pojď sem. Ale jsi dobrá. V klidu pouštěj spojku, ty sedíš tak vzadu. Ty vole.